Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. Vítám tě zpátky po Velikonocích. Doufám, že jste si odpočinuli, užili si. A my si dneska povíme, co dělat se zbytkami z Velikonoc. Samozřejmě výzdobu schováme na příští rok. Oseníčko využijeme, navlhčíme ho vodou a můžeme ho podat andulkám. Kde máte místo? Tady. No a za chviličku uvidíte, andulky se na to slítnou, kde je Vicky, pokusný králík, protože naše andulky milují zelený, tak je to pro ně dobrota a bude to zároveň pro ně i koupel, protože oni mají rádi to vlhký a když je to namočený, tak se v tom i vykoupou. Já ti to držet nebudu. Další věc, co zbývá z Velikonoc, je vejce. Vejce jsou ozdobený, takže je voloupem. Někde může být i barvivo, ale je to potravinářský barvivo, takže by nemělo vadit. Takže než to všechno sníte vy, můžete nabídnout andulkám. Kdo chce vajíčko? Vicky? Otoč se. Vivina, jo? Takže Vivina chce vajíčko. Vivi? Tak pojďte někdo pro to vajíčko. Hele, tady, Kubo. Nikdo, jo? To vás musím nutit do všeho. Pojď. Takže vajíčka určitě nevyhazovat, pokud vám zbyde, samozřejmě dát andulkám, andulky ho milujou, tak tvrdou uvařený vajíčka jsou úplně superová věc. Pozor, nedávat každý den, protože každý den by mohl v nich vyvolat hnízdění, mohli by vám začít klást a to vy nechcete, doufám, protože na to nejste připravený. No a ty, co dávají, mají andulky, co hnízdějí, tak samozřejmě můžou podávat vajíčka a mají ušetřeno, ušetřili, protože vajíčka nazbírali, vyhodovali. No a já vám to opět držet nebudu, protože mě to nebaví. No tak pojď, tak ještě chvíli. Tak pojď to vyč. Vy jste jak divoký po těch vajíčkách. Jste z divokých vajec normálně. Pojď to vyč. Pojď, pojď z druhé strany. Teď se budete prát o vajíčko. Jau, mě neštípe, já za to nemůžu. Pojď, Pepku. Pepine, pojď. Hele, neutíkej mi. Tak ty, hop, a koukej, vajíčko. Ne, ty se bojíš Viviny prostě. Jak jde o Vivinu, tak se jí všichni bojí. Hele, já vám to vajíčko dám do mističky, já vám to tady držet nebudu, nejsem nějaký otrok přece. Počkej chvíli. Pojď chvíli sem. A já vám najdu nějakou mističku, jo? Au, neštípej mě. Hele. No. A ještě je třetí věc, co patří k Velikonocům a co vám pravděpodobně zbyde, nebo zbyla. A to už jsou... Počkejte. Ne, dám vám to do misky. Hele, musíte počkat chvíli, já vám to pak podržím. Teď to najeste, jo? Chvilku vydržte. No a poslední věc, co vám zbyde po Velikonocích, jsou pomlásky. Pomlásky určitě nevyhazovat. Na příští rok nemá cenu schovávat, protože vám to seskne. Někdo to dělá, někdo ne. Ale já jsem našel jiný způsob a tím, že si vyrobíme houpačku pro andulky. Velice oblíbená. Kdo má tlustou pomlásku, může jí dát napříč klecí nebo voliéry. To je jedno. A může ji umístit jako, dá se říct, jako bydýlko. Andulky to budou okusovat, je to vrba, pro ně oblíbený. A nebo je tu další možnost, tu pomlásku si nechat zakořenit, zasadit a můžete ji podávat andulkám, stejně jako zelený. No, ale my jdeme na to, že si uděláme houpačku, budeme potřebovat nějaký vázací drát. Opatrně, aby ten ostrý konec nevyčuhoval, aby se nezranili. Kdo chce, může použít samozřejmě třeba sisalový lano, nebo konopný lano, nebo prostě jutu. A takhle to hezky svážem. Kombinačkama to uštípnu. Tak ne, teda kombinačkama, štípačkama. Jo, už to mám. Uděláme tam nějaký očko. A samozřejmě, kdo to bude dělat provázkem, je lepší udělat si smyčku a uvázat ke kleci nebo kamkoliv. Ale já mám takhle
z drátu a mám ještě k tomu takový ty speciální karabinky, který si schovávám z hraček, karabinky, takže to můžu pověsit na karabinku, tím pádem to můžu dát do klece, připevnit a mám hotovou houpačku. Máme tady nějaký odvážlivce? Vicky? Vicky ne. Pojď. Hele, pojď do houpačky. Pojď. Pojď, honím. Přelesi. Tak, přelesi. Tak, skoro, no. Jednu ruku. Nic, jo. No, tak já vám to dám do klece. Víte, jak na to nebudete chodit. Se nevím, kam vám to ještě dám. Asi sem. Třeba sem. Ještě dál. Počkejte, dostanete vajíčko hnedka. A uděláme ještě druhou. Já, neštípej mě do ucha. Zmetku. Uděláme si ještě druhou, stejně způsob. Takhle to zamotáme. Umotáme drátkem, tohle bude menší. Já, to je ucho, neštípej do mě. Jsi to viděl. To andulky nedělají tohle. Jau. Dostaneš vajíčko, vydrž. Hnedka, jo? Nejde to hned. Já tady musím něco dodělat. S metkou ne. O, pořádně to zamotáme. Opět použijem štípačky. A karabinku. Kdo nemá karabinku, udělá se nějaký očko, který uzavře, až když tu houpačku připevní do klece. Pozor na ostrý konce, kdo to dělá drátem, ať jsou schovaný. Andulky s obáčkama všechno ničej. No, tak já musím ukrást nějaký hračky, protože nemám už. Tak, umístím vám to sem. Budete si s tím hrát, štípat to a já budu mít klid od vás. Doufám. No a já vám budu teda dát to slíbené vajíčko, když vy nedáte. Tohle teda je zbytečný, když sami si to neumíte chytit, teda sami to neumíte hlodat, musím vám to tady nabízet já. Holky, kdo chtěl to vajíčko nutně? Pepku. Pojď, vajíčko. OK. No. Tak, jsi spokojený, ty pojď taky. Pojď. Třeba taky vajíčko. No. Dobrutka. Hele, neperte se, kluci. Za chvilku tady máte vyvinu s korinou a bude zle, nebudete jíst. Takže, jak jsem říkal, osení můžeme andulkám dát samozřejmě. Dělal jsem video před Velikonocema, jo, že si můžete nasadit zrní. Zrní už mi roste, ale dostal jsem zbytek osení, takže andulky budou mít koupel oseníčku a zároveň i získají tím vitamíny důležitý. Vajíčka na tvrdo můžeme podávat andulkám, ale nedávat teda každý den a z pomlásky si udělat bydýlka anebo houpačku. Tak jo. Hele, ty spadneš. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já ti děkuju za pozornost a my se uvidíme teda zase příště. Tak se měj hezky a ahoj. Thank you.